Takže další části Duny 1. Vidíme, že nám stoupá vlastně všechny hodnoty, ukazatele, 37% kontrolovaného území, už jsme za takovou tou jasnou hranicí pomyslenou, kdy prostě ty Harkonneny teďka už předčíme. Těžba koření vysoká, tady prostě počet mužů už máme téměř stejný jako Harkonneni. Daří se nám bojovat vlastně na území Arraken. Máme tady další dobytou pevnost vlastně už hnedka vedle paláce Harkonnenů, což je další velká věc. A jinak koukám, že tady máme mezi equipmentem tady v té pevnosti tady tu atomovou bombu, takže my bychom ji mohli dát nějakému Fremantnovi, který má nejvíc mužů, což by mohl být tady ten. Takže dostaneš tady Wyrding modul. Zároveň dostaneš tady atomovou bombu. Tak, a myslím, že to je jenom jedna tady, takže... Takže zatím takhle. No, a my zase můžeme čekat, než nám ti Fremeni předělají tu síč na, teda tu pevnost na síč. Pošlem tam tady. Pošlem tam prospektora. Podíváme se, jak jsme na tom s těžbou koření, takže... Takže... Kde jsou všichni Fremeni? Tady jsou tři. No, já bych to zatím moc neriskoval tam chodit teda. Ještě bych těžil tady. Počkáme si na večer. Počkáme si na den. Dramatická hudba. Tak, máme síč. Tak. Nalazí ještě koření tady není, kdo ví jak velký, ale budiš. Cimposít je větší. No a my vyšleme dalšího Fremena. Počkej, ještě se tady podívám. No, dobrý. Takže vyšleme dalšího Fremena. Špionáž. Tak už jdeme na jich. Tak. Jinak... Kde jsou ti všichni Fremeni, ty liď? Musí někde těžit, ne? Tady je jeden. Tady jsou dva. To je právě v tom Cielagu. Tady už to je bez Fremenů. Tady to je takový dobrý území, tam půjdu až dobiju tady ty severní části, ale už mám Arraken Tábr. Výborně. Takže pošleme tam Fremeny. Teďka už to bude až do konce vlastně takovýhle hledání, dobývání. Ono to asi všude nepůjde takhle jednoduše, jak to jde. Jak to jde někde. Ale tak, co už. Myslím, že ještě budou nějaký zádrhely, možná. Někdy bývají, někdy nebývají. No, můžu já už tam jet. Ještě bych počkal jedno. A jo, už tam pojedeme. Pojedeme tam na Červovi klasicky. Arraken Tábr. Tak, skip to destination. A jsme na bojovém poli. Pokecáme se Stilgarem. Myslíš si, že to bude jednoduchý boj z naší strany? Když je den, tak obloha je úplně černá, protože kouř, který tady prostě sloní celé té obloze v bitvě s Harkonnen, takže co nám řekne Fremen? Jsme si výborně všimli, vytočíme na Arraken Tábr, ale je to velice krátká doba.
Jo, že by tady, že je velký zmatek mezi Harkonneny a že by neměl být problém. Nebo že by mělo být jednoduché je tady zlomit. Že boj velice blízko a tvoje blízkost je prostě bude motivovat k vítězství. Že tady ta skupina Fremenů, tady s kterým se teďka bavíme, tak je jeho družina, zabila 420 Harkonnenů bez jediné smrti na naší straně, takže... Jo, tak to je super. Cože? Moji muži mají Heard of the Vegetation Experiments, že mají, že je těžší prostě ta experiment s vegetací, že jejich motivace a jejich znalosti to prostou. Říká nám, že je Siege South Eastwood. Řekl to South Eastwood, že je Siege, no je tady, no, Arakan Siege, ale... Ale tady ten už je dobitej, nebo co? Nesnaž se. Nesnaž se kontaktovat. Už jsme vyhráli, dobrý, ale to by nám říkal, že nesnaž se komentovat tohohle svého člověka, že je teďka v mých rukou, že je zavřený. Ale stejně jsme vyhráli, takže pohoda. Nic, jdeme dovnitř. A máme tady dva naše Fremeny. Jsme byli... jakoby zajati těma Harkonnenovskýma jednotkama. Ale náš nejlepší... to nebylo nejlepší... Potom, takže tady mu dáme zase armádu. Máme 500 mužů, to je vidět, že jsme to docela dost škaredě dostali. No, dáme mu tady to. Jak seš na tom ty, kámo? Ty máš docela dost. Takže army. Tak a taky ti dáme, co můžeme. Tohle. A Fremenům, kteří mají nad 2000 mužů, což teďka asi nezjistím, že? Tak to teďka ještě nezjistím, takže teďkom... pošlu prospektora do tady té pevnosti a s tady s těma Fremenama půjdeme na sever, no hold, uvidíme, co se stane dál. A i to tam ještě nějak potěžíme. Poletíme do paláce. Protože za chvilku budeme odesílat koření. Možná podíváme se, kolik máme dní. Spíš mě řekni za 3 dny. Aha, tak to ještě čas, to je pohoda. No. Musíme nějak přestěhovat ty Fremeny, no. Vidíme, že koření nám tady dochází. Docela solidně. Tady těžej. Tady těží jeden, tady těží jeden, tady netěží nikdo, takže tady toho pošleme. Pošleme sem. Oxtin Tuek. Erksung Klam. Tady ještě, no už tam taky nic moc toho není, ale tady už žádní nejsou, že? Pošleme ho ještě dotěžit to na jich. Asi jo, Habány a Harkonnen už tam taky moc není, ale přece jenom ještě nejsme úplně na dně. No a tady to je špatný, že? Já už se bojím jít k tomu paláci tak blízko, tyjo. Jo. Zeptáme se Duncana Idaha, kolik máme koření. 178 000. To je dobrý. No,
Počkáme si, až budeme mít další síč, takže já tam letím. Čekat na ráno. Čekat na večer. Čekat na ráno. Tak, máme další síč. A teďkom všem fremenům, kteří mají nad 2000 mužů. Dám ještě tu atomovku. Je to, že mají všichni tak málo mužů, tyjo. To to můžou ty poslední boje. To je málo, 500 mužů. Ty máš 2070, tak tobě dáme atomovku. To je málo, tak tobě dáme aspoň tady Weirding modul. A ty už máš atomovku. To je blbý, tyjo, má strašně málo mužů. Všichni mají málo mužů hrozně. No nic, zkusíme postupovat dál, ale obávám se, že jak máme tak málo mužů, tak to už bude těžší a těžší. No uvidíme, špionáž. Tak, Araken Klamo. Tak, Araken Klam útok začal, takže tam poletíme. Tady to je prospektor, ten to nemusí. Už to tady doprospektoval, to hledal. Takže poletíme zase do Araken Klam. Tak escape, nebo ne, ne, vyšlo na to, ne, přeskočíme tu scénku a skip to destination. Že máme to docela blízko, zkusíme tam dojet. To je tam jsme za chvilinku, že? Jenom tak, jak to vypadá, když tam vlastně přijedeme. Červ nám jde do pevnosti Araken Klam. Jsem to nikdy takhle asi neviděl, tam dojede, tak nic, nebylo to nějak zajímavý. Mělo by to být lehčí. To je dobře, protože už jsem se začínal trošku bát, máme to vybojení na své straně. Takže fight for a world day. Já doufám, že se nám konečně podaří nahrabat víc mužů. A tady seš. Pojď blíž, ty mizerná kryso, já tě tady seknu. že se z něj nic nedostaneme, no. What? Come with me. You must be kidding, Ratface. Ty musíš být ale stěpé naivní, ty krysí ksichta. Tak co zase se zatkneme. This Harkonnen is really mad. Takže jo, tady mu svážeme pracky. No, ty tady máš Gurnio Haleka. I need you some help. Takže ještě oslovíme Gurniho. Harkonnen is really mad. Our poverty prisoner. Okay. Tak, jsme mu svázali ruce. A je to. Tak už má skřípí pracky. Tak nám něco řekni. I will tell you something in exchange of my life. Něco ti řeknu. Výměnou za svůj život. Tady pevnost nedaleko, jihozápadně. Jsou tam tři družiny. Je to těžce obevněná pevnost. Ty nemáš šanci tam uspět nebo se jí zmocnit. No,
No dobře, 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 díky za info, kámo. Ještě si tě zkusím vzít. Come with me. No. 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 Dobrý. Takže, myslíme tady něco opravdu dost, řekněme, znervozňuje, tak to je to, že máme hrozně malý počet mužů. To je prostě málo, kolik oni mají. 500. Třeba aspoň přes 2000 by měli každý, protože jinak ty boje budou těžký. Aby se mě hodili nějaký nový frémeni, to už bude asi toho vyrhávače. Letím tam. Duncan Idaho. Vím, letím tam. Letíme do paláce Cardhark Atreides. Skip. Takže nová zpráva. Emperor. I want a shipment of spice today. 13 550, to je sranda. Kolik máme? No, 189 000, to je dobrý. You can notice that the emperor asked for a spice shipment. We can send them what he asked for, as we currently have enough spice in. To je pohoda. Okay, Paul. Let's go to the communication room at once and send this shipment to the emperor. Takže půjdeme odeslat koření. Come with me. Let's go. I'll stay here. Stilgar tady počká a my jdeme do komunikační místnosti. Kontrolní místnosti. Pošleme koření, jako vždycky. Koření výpalný. Spice Oven Lunch. Tak. Dostali jsme to. The spice has been shipped. Now let's wait for the emperor's reaction. Poslali jsme koření, bylo odesláno. A teďka si počkáme na císařovu reakci. Nemáme se čeho bát. Splnili jsme to, co po nás chtělo. The answer has just come. Let's have a look at this message. Zpráva je tady. Ti podívej jsem zprávu. Emperor Shaddam IV. Jo, za 5 dní bude chtít další zásilku. Chani kidnapped by Fade Ruff and I won. My guess is we now control more areas than the Harkonnens do. You're doing well, Paul. Teďka kontrolujeme spoustu území Harkonnenů. You are doing well. Si počínáš dobře, Paul. Nic, bereme Stilgara. Neboj. Tak jo. Arakenhark. Pošleme tam naše fremeny. Have you seen how we transformed that fortress into a lovely siege? Show me. Jo, pěkně. Jdeme na to. Arakenhark. Okay. Have you seen how? Show me where you want me to go. Okay. Have you seen how we transformed that fortress into a lovely siege? Show me where you want me to go. Okay. Have you seen how we Show me where you want me to go. Okay. Have you seen how we transform? Here are the characteristics of my. Okay. Show me where you want me to go. Okay. Have you seen how? Show me where you want me to go. Okay. Have you seen? Show me where you want me to go. Okay. We are the. Show me 3 sieges where you want me. Okay. Tak tady už to je to skoro úplně vytěžíno. A já jdu do Araken Clan, protože tady už k tomu paláci už moc nechci chodit. Tady s tím bych mohl jít tady do Cardhark Tábr nebo Cardhark Hark. Tam to taky ještě není úplně vytěžený, tady utečíme. Jak to vypadá, chlapi? Chani is here, výborně. My troop is attacking this fortress. Takže našli jsme Chani. Ha, ale zatím ještě není naše. Let me show you the statistics. There is so much confusion among the Harkonnens. It's going to be easy to rout them. Would you like Chani is my troop is attacking this. Tak super, tak tam jedeme, protože Chani je tam. Chani is here. No super. Našli jsme Chani. Tak pojď, vezmeme tady červa a jedeme. Skip to destination. A výborně, dobyto. Yeah, we won the battle, Mladiv.
Tak, vyhráli jsme další bitvu v Arakenhark. Tak, jak to teďka uděláme? Půjdeme ještě o místnost dál. Zase ty. Jenny, ahoj, počkej, jste jako spolu, ukáž, ahoj. Já vím. So glad you were able to deliver me from these Harkonnen thugs. Jo, Pole, jsem tak vystrašená, byla tak vystrašená. Jsem fakt šťastná, že jsi mě tady dokázal najít a dostat se z těch pracek Harkonnenů. No. Jo, je to Magor. Tak. Tak schválně, co nám řekne, když se ho pokusíme zatknout z Jenny. Okay, Paul. Což je fakt. We were around him, hank of him. He has really met his... Tak ty jsi takhle, to zatkla, jo? Ty jsi dobrá. Tak je, no a říkej. Eastwards, západně? Východně. Jo. Jenny, pojď, já tě odvezu. Jo, Gurny, ty tady počkej. A já... poletím tady do paláce odvést Jenny za sadchyní. Tady budeš s Jessicou. Yes, nice. Jo, pak se pro tebe vrátím, neboj. Tak a letíme do Arakenhark. Jo. Tak, Gurny Halek půjde se mnou. Máme informace, můžeme dostat informace od něj. Už je máme. Pojď se mnou. No. Tak jo. Tak jo. Máme tady další atomovky, jenomže máme málo lidí. Takže to tady zase přerozdělíme si Space Density. Takže Cimbotabr. Tounohark. Jo. Tounohark. Prospektor půjde sem. No. Budeme zase vytvořit síč. Tak. Good to see these Harkonnens beaten off. Our Fremen are good warriors, and you are a great leader of men. Jo, skvěle vidět Harkonneny tady, dobitou pevnost Harkonnenů, máš šifra, mě jsou skvělí bojovníci, válečníci, ale jsi skvělý lídr v... Good to see you with Chani again. Jo. The Fremen have recovered their motivation. Skvěle vidět znova Chani, Fremeni mají opět motivaci. Jsou tady ty equipmenty. Jsou tady harvestry, dva. Že my je nemáme komu dělat, protože všichni harvestry už mají, takže je tady docela dost koření, co? A nic hoši, budete tady dobít další pevnost a Arakenn Tsimin, ale měli byste si sebou vzít 1140 je málo, a tady teda máš, no. Pak když tak hodíš někomu s více muži. 500 je málo, strašně málo mužů máš. Tak půjďte do Arakenn Tsimin. Have you seen? Show me where you want me to go, okay? We are doing military. Show me where you want me to go. Čekám na nějaký těžší boj zatím, no. Zatím jsme vlastně měli jenom trochu problém. Myslím, že to bylo tady v té síči, nebo tady v té, už nevím. Tady v té spíš. Jak?
Tam byly ty dvě jednotky zajatý. A jinak to je v tím pohodě. Zatím to je v pohodě a tady ty vaši jsou taky docela vytěžení, tak vypůjdete. Vypůjdete sem hlect. Teda Arkenhark. Ještě někde někdo těží? Tady jsou vaši ještě. No a tady to je taky vytěžený. Gadhark ty jménu. No, skoro vytěžená planeta. Dobrá. Skip to destination. Tak už jsem skoro tam. Dobře. Jak jsme na tom? My troop is attacking this fortress. May I show you the... There is so much confusion among the Harkonnens. It's going to be easy to rout them. Mělo by to být opět snadné, takže snad to opravdu vyjde. Pojedem tam. Arakan Tsimin. Escape. Skip to destination. I take it our men can easily cope with the Harkonnens here. Even in full daylight. Klasika. Fight for all day. Máme další pevnost. Co se ty? Ty vezeš všude. No tak, tak ukáž, tak tě zase zatkneme, no. A jo, musí ti někdo pomoct, tak ti tady pomůže Stilgi. Tak. Northeastwards, severovýchodně. No jo, Arakan Tsimin. Fight for evening. Fight for morning. Fight for evening. Fight for morning. No vlastně k tomu už není co dodat, no. Přát takhle. Tak. Arakan Tsimin, no. Have you seen here? Would you like? We're doing. May I show you the characteristics of my troop? Have you seen? May I? Would you like? Have you, we're doing military training. Wearing modul. Tady asi nikdo nepotřebuje, co? Jak potřebovali by nějaké síči? Už byl konečně nějaký Fremen zase. Teda v té pevnosti zatklej. Tak jo. Jsme zase u paláce. Show me where you want me to go, okay? We are doing. Show me where you want me to go, okay? We are doing military training. Show me where you want me to go, okay? We are doing military. Show me where you want me to go, okay? Jo, už tam jsou. No, ty tam přijdeš pozdě, kámo. No, nic nevadí. My troop. Let me show. Would you like me to repeat what? My troop is attacking this. May I show? Would you like me to repeat what I said? Měl by mě říct, že to bylo lehký, ty jo, někdo to neřekl. Tak tam pojďme rychle. Arakan Tsimin. Tak. Skip. I take it our men can easily cope with the Harkonnens here. Even in full day. Takže fight for a full day. Tam je ten druhý, není tam. My troop is attacking. Let me show. Would you like me? My troop is attacking this fortress. Pojďme na to, pojďme na to. Fight for a full day. Jo. Někdo nám volá. Co jsi ty? No dobře, už tam jdu. Ale mohl by tady být nějaký Fremen. Není. Prázdná vězeňská cela, takže... No, takže co já udělám? Já beru Toptéru a jedu do paláce. Přečíst si zprávu.
Nechce tady někdo něco? Jo, jsou to velice zvrazdilé místnosti. Já vím, musím si občas poradit sám. Tak, počkej, zpráva. Císař. I want a shipment of spice today. Kolik chceš tentokrát? 13,360, jo? Here are our current stocks of spice. 197,000, to už mám skoro 200, tyjo, to už je... The emperor asked, we can send somebody out. Okay, good. Let's go. I'll stay here. The spice has been shipped. Now let's wait for the Emperor. Ah, the Emperor. You sent me this. Za 6 dní, to je v pohodě. The Emperor only seems to be interested in getting spice. I wonder if he's hiding something. Císař nevidí, nemyslí na nic jiného. Pro něj není nic zajímavějšího než to koření. Přemýšlí, jestli on něco neskrývá. To ví, že něco skrývá. Nothing new yet. Nic novýho. Tak bereme Stilgara. Come with me. Jdeme se na sebe podívat do zrcadla. Máme krásný modrý oči. Look away from the mirror. Tak, tady nikdo není. Já už budu muset dávat ty bomby i těm, co mají málo mužů, prostě. Akorát nevím, jak to potom udělám v tom finále. Tak. Ty budeš prospektovat. A posíláme špionovat po dlouhé době. Po dlouhé době jsme neměli žádného vězně, který by nám vyzradil tajemství, kde je další pevnost. Have a look at the Conans are not very. Would you like me to? Have you seen how we transformed that fortress into? Dňák dlouho. We are the spice. May I show you? Prospecting has been done in this area. Have you seen how we are doing military? May I show you? Our Conans are not very. There is a siege very near, southward. Southwards is siege. Southwards is Yixia. No tak ukaž. Počkej, na jich, ne na to no. Wait a minute. I'm not sure. I think I've just seen a village on the right. Jo, že myslíš, že vidí vesnici. Aha, napravo. Tak ne siege, ale vesnici. Jo. Dobrá vesnice, ale já teďka asi nepotřebuji nic nakupovat. Jinak tak, co nabízí, ještě se podívám. Hello. Nepotřebuji nic, kámo. Nepotřebuju. I have several laser guns for trade. I have
Může bych nějaký potřeboval, jestli mě prodal. Nepotřebuji, tak fakt nic nepotřebuji, takže nic kupovat nebudeme. Araken Pions, teď ten jde už hodně dlouho teda. Jo, tak ten jde snad z půl roku. Hagahark, takže to už jsme zase mimo Araken region. Ale dobijeme Hagahark a potom už na to kašlem. Aha, tady jsou tři tropery, tři harkonnenské oddíly už. We are doing espionage. Let me show you the stuff. We've seen three Harkonnen troops. Bude těžký boj. My troop is attacked. Let me show you the statistics. There is so much confusion among the Harkonnens. It's going to be. Ja, to by to mělo být. Přece jenom lehký, to je zajímavý. A to kolik tam je těch Harkonnenů. Tady nám těží Harvester. A i druhý, a i třetí. Use extreme caution when venturing into the deep desert. Cože? Myslím, že to je prostě extrémní kauce, když venturing into the deep desert. Myslím, že to je nějaký hluk, když to tady pracuje, nebo to se pán jste venturing a... Use extreme caution when venturing into the deep desert. Hagahark, to už by neměl být moc kvalitní region, podíváme se. Letíme tam na červově. Skip to destination. Jo, už jsme to vyhráli, výborně. Jo, super, výborně. Máme tam někoho? Nemáme tady nikoho, no, je to... Škoda. Ani s tím bych to ukončil asi pro tentokrát save 63. den. No, máme prostě tady ještě dobít Haga region a tím pádem už to bude asi všechno potom. Jo, tebe ještě hodíme sem. A tím to hasne, takže jo, takže zatím save. A naschle.